splávek, tak jsem za celý život neutrhl. Tak nikdy nechytal. Když chytá v obyváku, bolej by urval. Musíš něco prostě naobětovat, ne? Dva záběry, tak to se divíš. Pak já chodím dvakrát za rok, no, na rybu. Proč nemáš záběr, tak si A nechytá. chytá na těžko a pak mu splávky zůstávají. Na rybářský závod. Nenatahuj, zvedni si ho, zvedni si prut. Pomaličku si ho zvedej. Prut. Pomaloučku. Ještě ne. Podbírák mi ještě Ještě možná povol brzo. Nekřičte na něho, protože on bude zblblý. Jo, Kluci, neradit, nechte ho samotný, on si poradí. Ale slabý vlastně, to ještě mu toho kapra zblbnete. Pěkně si ho povol. Ať si užijete Kapr. Je to kapr. Malé. No, klasicky nadechne a už dá pokoj. No, jak si dvakrát lokne, tak jde na ucho a Nepřitahuj, to máš pozici krátku na podběrání. Tak mu podáváš za hláče možná. Jak to má být? Vytáhl kusek palachu a hodil to zpátky do vody. Teď ho přitáhni, kousek. to je dobrý. To jako je třeba, rozumíš? Vytáhl palach, hodil ho zpátky do vody, no tak když potřebuje někdo nám zavazit, tak to tak má být. A dolů, nebo? Až budeš mít špičku nahoře, zase špičku dole a zatoč. Tak, a dost. Tak, no, tak s tím pomalu. Pomalu, pomalu. On se unaví. Dost, už netoč víc, aby se dostal do podběráku. Musíš si jako odhadnout a... Ať se nadechne. Až si lokne vzduchu a... To musí položit trošku. Počkej ještě. Nedávej chrup tak jeden do úplně. Počkej ještě, nechej ho dvakrát loknout a... Jo, zvedej tu špičku jako, ne? Dolů, nahoru pomalinku. Pomalu ale. On pak přestane jet. Nesmíš postíkat. A nedrž si naviják, nedrž si ten prut tak vysoko, u navijáku. Neho ten do Nejde tak pomalučku, jestli on se unaví a tak půjde po uchu. Jo, natáčíme na video, to bude archiv. No, trošku zase přizvědí. No vidíš to. Ještě dvakrát lokne a už bude hodně. Když to držíš až u vrchu tu udice, tak ztrácíš ten cit, ten kontakt s rybou. Když tak si trošku přimotej. Tak. Ještě kousek si dám jeden. Ze dvakrát hotovo, že? Dvakrát vytoč klíčkou Tak. Zvedni ho tak. a pomalučku si ho nadzvedí. Tak, A zvedej až do podběráku. pomalučku, nebo on ještě dvakrát tam zvedne. To je to mladý. Mladý kluk, ten kapr. Hezky. Mladý kluk tak bojuje. A je Má tam. strach, a tak se nezvedá ryba. Zlomíš ten podběrák. Tak jeden musíš tahat. Zběrák drží na dlouho a víc na krát. No. Obráceně to. Musíš zvednout tou dicu. Tak. Musíš ho hláčkovat.
Krásný kapřík. A to má pořádně hluboko, že? Máme já radši jen do? No asi jo. Tak jo. Trošku větším, no. Teďka ten tvůj kolega tam. Jo, a je to tady další. A Lukáš už má druhýho. Už ji vidím, že jsem si měl vzít videokameru tady. Počkej, jak už musím měřit. Ty nevyskočil? To je profesionál, víš, jak je toho známe zvolený. Chtěli set? Ta kontrola měříme? Jaká tam má hodí, jsem já myšlel. Jo, vidím to. To nemá písku. Pošlu. Co? Pošlu. Musí dát peněženka. Pojďte měřit. Jo, to měří on, aha. To určení rozločí. Jo, sorry, já myslím, že... Ještě bude to strach nesmíje. Nedotáhuj to na tvrdo, protože on udělá silný výpad a přijdeš o něj. No, brzdu má dobře seštelovanou. Doleva udicu zase. Tak. Domotej. Musíš udicu, když budeš domotávat, dej dolů. Nedotahuj to naplno. Přijdeš od toho kapra. Pěkný kousek, pěkný. Klidu, už ho máš u kraje. Tak, nech mu nalokat. Krásný zlatý. Zlatý kapřík. Nádhera. Oddělej si ty červy, budeš to mi mokrý. A pozor, ať to na tebe neteče. Mám to Tak, přeměříme. Bacha, ať to nenakapeš si do toho rolíku. Ať to nenakapeš do toho rolíku, to mokro. Tak, míra kolik? 48. 48, no krásný úlovek. Tak, chytně do ruky, podívej se sem do videa. Ať máš památku pěkně. Takhle, já ti poradím, vidím. Si ho kus, jo? Tak. Si ho takto. Takhle za hlavu a tady si dej prst. Takhle, už se ho chytí, dívej. Víš? Ano, a podívej se sem nahoru. No, krásný úlovek. V klidku, to je nádherný kapr. Tuto si dejte za tím nábor někdo, pomáhá, až to žádná. Pomalu, Andrejo. Tam je konec, doneste mu někdo. Nebuď nervózní, klidně. To nejde, tam je 20 lidí, všichni stojí a tady je jeden pro 6 lidí. Jako. Krásná ryba. Domotej, dokud. Tam přijdu po kaprovi a ne po mně. Pomalu, Andrejo. Jenom ho drž, úplně střídí. Nepovoluj.
nepovoluj, nepovoluj. Pojď už jsou takhle doprava, tady špičku, semka, tady je špičku. Pomalu, jenom pomalu. Těžká ryba, nevstáne, že těžká Ona musí přijít sama. A netrhej s tím prutem, netrhej. Plynule, plynule. To je tvoja životní ryba prozatím. No, Tak. pomalu, nedívoč. Ta ryba se musí unavit. Pomalu, hlavně pomalu. Pomalu, já vím, že tě budou bolet ruky, ale to se nedá nic dělat. O tím to jde o té rybařině. Pomalu. Jo. Pomalu, klidu. Jo. Nemotej. Jak on pojede o tebe, tak vždycky... Trochu jí to přitáhání, tak. To je souboj. Protože to je ryba, která má 80 kg a to není Pomalu, necukej tak. Pomalinku. vždycky jenom drž ten prut, až ucítí, že jede k tobě, tak ho pomalu A přitáhne. teď přitoč, dej špičku dolů, tak a pomalu zvedej. A dát špičku dolů, jak ti ten, co budeš mít hodně nahoře, a přimotat honem. Pomalu. No, kluci se mají ještě co učit. Jediná ženská. Pomalu, Andrejo, nespěchej. Zbytečně spěcháš. Jenom To třeba budeš 10 minut dělat. Jardo, klídek, klídek. A úplně v klidu, ale musí. Nesnaž se ho vyrvat hned, za každou cenu. Takhle, dej. Takhle dolů, když ti pojede doleva, tak musíš jít na druhou stranu. A radši podej dolů. Tady, přepěnu. Na okolí se vůbec nedívej, to tě nezajímají. Když někde máš ty lidi. Tak. Necukej, bo ho urveš. Přijdeš za mnou, akorát tu budeš nadávat. Plynule. Všechno musí pomalinku plynule. My ti radíme dobře. Ještě tu nemáš tatu. Mám. No. Pomalu, nervy ho tolik. Počkej, chvilku, počkej. Tak. No. Potlesk. Ta kamera možná z druhé strany, já půjdu to jen. Ano. Nádherný kapr. Kdo je první? Jo, toho jsem chtěl loni dvakrát, to má necelý do půlnice. Kdo je první, to? Vidíš to tu změnu, co to udělá, když to nejde na jedno, dám na druhé. Dívej se, jak má velkou pusu. Pomalu. Kopr je namočený. Tak, můžu jít. Přidrž mu ho tak, ať to vyhákne. Ne, takhle. Takhle vždycky u ramínka a takhle to vytočí. To drží jenom tak málo. On to měl To je hlavně tady v úžasný. pasu, takže To je úžasný. to nebude stačit asi ten metr na dvakrát, to? Přijdeš si ho, tak to je pořádný. Tak přeměříme. 78. 78. No to je krásný úlovek. Tak teď si ho vemeš do ruky, tak? Si dej na bok úplně, ať ti nezavazí. Podej toho ještě tou konvou. Jo.